Povídala učitelka, napište to tuší, ta se totiž vodou nedá smít. Samozřejmě Velinský ten neustále ruší, no tak žáci, no tak ticho, klid. Jo, to byly zlatý časy v naší 4. třídě v lednu roku 45. Namočil jsem do ingoustu blonďatej, co plídě, a s něminy mi věčně psali 5. Já vám řeknu, my jsme byli děti, i když možná stejný jak ty dnes. Léta, která každému se vtisknou do paměti, při vzpomínce, na která se smát i plakat chce ti, ač nebyly banány a jazz. Nejkrásnější bylo, když se ozval známej signál a místo počtů prchali jsme ven. Školník Jouza v modrým plášti ze třídy nás vyhnal, co nám přitom jenom dával men. Potom jsme se bavívali v skutku velkolepě, kor když ještě k tomu vypli proud. Kradli jsme si čepice a tašky v školním sklepě, i když jsme se tam sotva mohli hnout. Já vám řeknu, my jsme byli děti, i když možná stejný jak ty dnes. Léta, která každému se vtisknou do paměti, při vzpomínce, na která se smát i plakat chce ti, ač nebyly banány a jazz. Nosili jsme v sáčku z plátna, co nám šily mámy, 10 kostek cukru, vaty kus. Školník Jouza v modrým plášti vždycky chodil s námi, pochodem vchod a poklusem klus. Ceduličku se svým jménem každej míti musí, kdyby spadla bomba na náš kryt. Povídal pan řídicí, ať napíšem to tuší, ta se totiž krví nedá smít. Když se dneska dívám na svý děti, jak se učej, hrajou si, jdou spát. Doufám, že jim školní rok neskončí v pololetí, že je to jen holub, to, co nad hlavou jim letí, a že ceduličky nebudou si psát, a že ceduličky nebudou si psát. La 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 la, a že ceduličky nebudou si psát.